Zahrajeme vám příběh o krásce, o lásce dvou mladých lidí, kteří se poznají na dovolené u moře při potápění pod vodní hladinou. Byl čas sluných dnů a jeden krásný muž a jedna krásná žena se rozhodli, že vyrazí na dovolenou k moři do Řecka. Jednoho dne se oba rozhodli, že vyrazí na písečnou pláž. Roztáhli si deku. Namazali se opalovacím krémem. A pak je napadlo, že se půjdou potápět. Vzali si tedy na sebe potápěcí brýle a šnorchl a vyrazili do vody. V moři si tak plavali a plavali a viděli zde spoustu ryb a jiných zajímavých tvorů, jako jsou chobotnice, kraby a medúzy. A jak tak plavali, tak oba najednou zahlédli na mořském dnu krásnou muši. Potopili se a ve stejný okamžik se jí společně dotkli. Podívali se na sebe, do očí, láska na první pohled. A od té doby spolu chodili na procházky. Měli se moc rádi. A začali spolu randit. A z této lásky měli početnou rodinu. Měli spolu krásného blondětého kluka. Na zahradě jim hlídal roztomilý pejsek Punťa. Ve chlívku měli čistotné prasátko Pepíka. Akvárku jim plavala chobotnice. Na zahradě jim po stromech skákala opička. A aby nebylo chobotnici v akvárku smutno, tak chovali i kraba. V ohradě měli veselého oslíka Mirečka. Thank you.
zahradě měli mečného kočkodana. A nakonec si ještě pořídili adoptované dítě. A zrovna dnes mají 16. výročí a s celou rodinou se jí rozhodli oslavit.